Pravdy jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dáváš život a všechno usvědčuješ. A ustavičně si zhromažuješ lidi, aby prvých krok až na západ byla tvém jménu přinášena oběť čistá. Protože Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem a tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učeníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Největší pannou a porodičkou Marii.